Nějaký třeba, když jsi měl krábecovej, tak... Rád bych ti jako pomohl, ale... Nemám. Fakt jako nemám. Neměl jsi nikdy krábecovej? No, no, nebo kdysi dávno, že? A to už ho zahodil, ne? Nebo někomu dál? Já už jako odešel časem. Máš tady jako fajnou lednici, ne? Cože, to je na hovno, ona nefunguje. Nefunguje jako to. Oni příští dělení mají odvážet. Musím by mi stačí, když bys odpoledne, když zase přijdeš za ní, sličně budeme odpoledne, že bys, jak si to, přines příborovej muž. Příborovej muž. Protože potřebuji šroubat ty šrouby a tímhle způsobem to neudělám. Jasně. Takže dneska je jako takový úklid sváteční, ne? Ne, to musím rozhodat ten mažák, jenom mi pondělí nebo kuterý to mají odvážit, že ten co majitel, co jsem chodí na konzervu. Radši rychle uklid a dělej jako, že sem nepatříš, rozumíš? Jako, já myslím jako, že když přijde majitel na kontrolu, tak to je docela bordel. Ne, to bude, jako ty minule mě mi nadal, ale viděl, že když ukázal, že bylo uklizeno čisté, a když by ti listy jsem zamenil, jako jsem brzal ty větry, co trčeli sem. Takže tyhle ty dlouhý, co trčeš tam. No. Jasně. A to listy jsem shrnul papírem, jo. Jasně. Pokud je tam je to jakoby třídí to jako. No, ne, já tam papír, a ten za tenhle papír je nic. Za to ti nedají ani korunu. To papír prostě, je úplně na hovno, jo? Ne, tenhle ten kartonový. Za to nedávají žádnou korunu. Ani korunu? Ne, když ho tam dovezeš, tak to je jako když odvezíš bordel z domácnosti. Přijde nebo nepřijde? Stávala nebo teprv? A nebo není doma? Ani nevím, tyvo. Nevzvala to, jo. Je to nějaký marný s ním. No, asi, jestli se něco nestalo, třeba si nezlomila nohu nebo... Ale to je dost možný, tyvo, jestli zlomila jako nohu. Stále se to, že tady je teplem, jestli jí vypnete pod nohu, protože spadne a může být lapanou ruku nebo něco, tak? A nebo třeba... Kolik je? 22. 22? Ale to je mladá holka. A má rodinu nebo ještě nemá? Nemá ještě, jakoby. Vůbec žádný dítě nemá. Táta mrtvej, máma, nevím. Kde? Táta, že umřel. Který? Její, no. No. A mámu má, jo? Mámu má, no. Máma má přítele. Ale jestli jako její máma... Byla malá, že se o ní starala, chápu? Jo, o to jde, že jo? Takže když se teda jenom zpeteš a někdy máme, že jo? Jasně. Teďka tady jako co? Tady jakoby zameteš, ne? Ne, trochu jako to listí. Ona, ty bys se koupala ze svého koště. A já jsem říkal, že mám dvě koště tam, jako na ale... tom. Nanezval se dvě, jako. Je to dom, na domácí úklid, ale tohle tam. Když lidi slíče, já se s tím dá zamít, jo, bajdy. Jasně. Já nemusím to dát do ruky, že jo. A vy se mají vymyšlený. Nejlepší ten by se mal, že prostě jdeš, jako jak máš na trávu. Foukáš to do píče. Co? Foukáš to do píče. Ne, a foukáš, jako psáš to dovnitř. Dovnitř se. No a mají to jako, ne na elektriku, ale na benzín, prostě na srdce jako tu a jedeš, jo. A nebo jsme neměli, aby se z toho sekačky jde, vydáš motor, uděláš konstrukci jednou rukou, je to v Tesku, to jsem si uměl a on si jede po ulici. Je to normální kára, a když jako dáš vyšší kola, jako od kárky, což je čtyři kolečka, tak to máš asi takhle vysoký a jezdíš s tím po silnici. Jasně. No a řekneš, že to je jako čtyřkolo, jako že to máš čtyři kola a že to je jako šlapací kolo. A jak dlouho jste jakoby na ulici? Cože? Tři měsíce. Tři měsíce, jo? No a ten, co mi dal dvě stupy, on mi říká, jeď radši pryč, ale dostaneš třeba někde v místě po držce. A dostal jsi po držce? Nedostal, ale po příbuznej. A pojď to. Haha, hodně, ne, ale. Já mám, bych ti řekl. Tři měsíce na ulici a jste docela v píči. Ne, ale vždycky padám. Když přestanu pít, normálně spadnu na držku. Když přestaneš pít, tak spadneš, jo? Ne, víš, že ten Delirium Tremé. Jestli jsi viděl film Dobří holuby se vrací. To tam hrál Brodskej a menší. A no. Oni utekli z toho léčení. Jako alkoholici smějí společní vycházky a nesmí opustit sami areál. Nebo jenom vychází po areálu sami, jo, můžou.
ale doprovodem třeba jako zřízence nebo tak. Je. A jdou tři, dva, třeba jde jenom jeden a musím jde na hočku ven, že jo. Popije si v kantíně a nesmí pito, chápeš to? Je. Pito naláká znovu, jako znovu pití, ale mě za dva roky, co jsem tam byl, jako za zdemolování bytů, můj říkají zdemolování. Ne, totiž někdo mi sebral klíče, mě dala klíče, prozila mi po nějak půl jední dveře, tak běž, máš klíče od bytu, byt je prázdnej a můžeš bydlet. Jo, protože ten byt ještě nikomu nepřidělili. A skoro z mýho důchodu se zaplatilo. A byly tam byty, které nebyly pokažené vodou a šli prodat třeba televize, pak bylo DVDčko, jako na CDčka, jako na písničky, na filmy, to tam bylo, tomu bylo obladat, že jo. No, telefon tam byl a z toho mi donesla akorát brýle a nejvošklivější bundu. Nejvošklivější bundu. A dáš rlý právo?